nároční budovy, která je oddělená vlastně i nadzemní části od toho hlavního objektu. Tady v tom konkrétním prostoru, který je několika úrovňový, tak se bude nacházet pronajímatelný komerční prostor. Pan Lindovský, jakožto jednatel Hrácké multifunkční arény, řeší, jestli tady bude sportovní obchod, fun shop nebo co přesně tady bude, takže to vám půjde, že to bude on. Ten prostor je bohatě prosklený do veřejného prostoru, takže bude to takovej pěkný, důstojný objekt na nároží celého toho kampusu nebo toho areálu. Nad námi se nachází pivnice, vlastně pádem skoro ve stejném místě, kde ta pivnice původně byla, tak my jsme ji znovu zreplikovali. Pivnice je teďka takový populární provoz i pro mladí, takže ono se to trošku jakoby vrací. My jsme původně kalkulovali s tím, že tam bude něco jiného, jako blíž k restauračním zásobu, ale jsme to prostě v rámci vyhodnocování ekonomiky toho provozu a nakládání s tím pivem, který bude nějaký důležitý komodity z toho stadionu, tak jsme vyhodnotili, že tenhle provoz bude lepší. Nad ním potom, nad tímto patrem budou dvě patra ubytování, zhruba 60 lůžek. A nad tím potom bude posilovna a ukončí celý ten objekt v sedmém patře, to je sedmý patro, tělocvična. Takže to si ještě ukážeme. Tady za tím objektem už se staví komunikační schodiště. To komunikační schodiště bude ty jednotlivý patra napojovat vlastně z exteriéru. A úplně nahoře toho schodiště pak bude propojovací lávka, která povede na obál vlastně běžecký, který bude na střeše té hlavní arény. A teď vyběhneme potom schodiště nahoře. Tady možná je taková zajímavost. Tady ten objekt je v dalším patře rozšířený masivním způsobem do ulice Jiráskova. Vidíte tady ty velké stojky, nad tím je asi 6 metrů nebo kolik konzola, která vlastně dělá takový zastřešení z toho cítíku nebo veřejného prostoru, který bude tady v těch dělnice. Proto jsou tady třeba i ty šikmý zouby, které vlastně přenášejí to velký zatížení nesymetrický, který vlastně se snaží překlopit směrem do té ulice. V podstatě takový podobný.